Cena společnosti Tip Sport byla odstartována. Nejlépe odstartoval Charismatic, za ním Kastar, Tex a Soul of Dubai, Moravanka ve středu pole, dále Le Conquérant. Pole uzavírá cený Monarcho, první živý plot kurzu. Zatím poměrně vlažné tempo dnešního šestého dostihu. Charismatic, Tex, Soul of Dubai se v tuto chvíli posouvá na druhou pozici. Kapstar na čtvrtém místě, dále dvojice Moravanka a Wild Eagle. Živý plot v oblouku. Cený Monarcho na poslední pozici. Koně se nám poprvé v tomto dostihu představí na živých plotech před tribunami. Jedním z těch živých plotů je tribunní skok, ten bude ale následovat až po tomto živém plotu. Soul of Dubai na první pozici, Charismatic, Wild Eagle, Capstar, Tex, Moravanka, Zarate, Le Conquérant a cený Monarcho. Tribunní skok poprvé v tomto dostihu. Zatím všichni účastníci absolvují víceméně bez problémů jednotlivé nástrahy kurzu a v čele dostihu je Soul of Dubai z jisté Vocetka s Pavlem Palčinským, na druhé pozici Charismatic z jisté Ešet Praxová společnost s žokem Marcelem Novákem, následuje Tex se stáje Machvet Machsiánem Machem. Koně tedy budou opět absolvovat živé ploty na protilehlé rovině. Dnešní oba kurzy steeple chase dostihu už jsou těmi klasickými steeple chase takzvaně dokola. Soul of Dubai, Charismatic, Tex, Wild Eagle a Moravanka na páté pozici, dále Capstar, Zarate, Le Conquérant a Ecology Polek. A teď tam byl problém. Cený Monarcho ztrácí svého jezdce na živém plotu na konci té protilehlé části. Koně po druhé čeká živý plot v oblouku a po druhé se nám za malý okamžik představí před tribunami. Soul of Dubai stále udává tempo dostihu. Zatím ale poměrně kompaktní pole, živý plot. Na druhé pozici téměř současně překonali živý plot Tex a Charismatic, dále Moravanka, Zarate, Capstar, Le Conquérant, Ecology Lolek a pravděpodobně na živém plotu v oblouku, který je schován za porostem, došlo k dalšímu pádu, respektive ztrátě jezdce, a byl to Wild Eagle, který je volným koněm. A koně jsou v závěrečném okruhu, čele dostu stále Soul of Dubai, zjisté je Vocetka s Pavlem Palčinským, na druhé pozici Charismatic s žokem Marcelem Novákem, třetí Tex s Janem Machem, Moravanka s Adamem Šelem na čtvrté pozici, na pátém místě tuto chvíli Zarate s Richardem Bartonem a je tam pás, Soul of Dubai padá z vedoucí pozice, takže Soul of Dubai nakonec nedokončí dnešní šestý dostih. Na první pozici, tedy v tuto chvíli Tex s Janem Machem, dále Charismatic a Zarate, Capstar s Janem Faltýskem na čtvrtém místě. Tam je to mezi druhým a čtvrtým místem hodně vyrovnané. Le Conquérant a Moravanka se také nevzdávají a ještě budou chtít promluvit do konečného pořadí. Moravanka v tuto chvíli z šestého místa se posouvá na čtvrté místo. Koně mají za sebou poslední živý plot, Tex na první pozici. Na druhém místě Charismatic, dále Moravanka. Koně jdou do prostoru cílové rovinky. Tex, Charismatic, Moravanka, Capstar, Zarate a Le Conquérant. 200 metrů do cíle, poslední proutěná překážka. Charismatic, respektive Zarate a zvnějšku Tex. Tex a Zarate bojují o vítězství v dnešním šestém dostihu a bude to Tex s Janem Machem, kdo vyhraje. Tex probíhácím jako první, Zarate na druhém místě, třetí Capstar. Na čtvrté pozici Moravanka, na pátém místě Charismatic a dostih ještě dokončuje Le Conquérant.